Přináším vám další reportáž z Nymburka na pomocníka Ludvíka Valtra, který vytváří jakýsi výzkum v rámci jeho projektu na univerzitě. A jako jeho pokusní králík, který budu běhat mezi nějakýma šílenýma kamerama, který budou snímat mý pohyby. A já nevím, co ještě, mám to otestovat, protože Ludvíka v pondělí čeká měření slavistických fotbalistů a doufám, že jim nakopu zadek, to znamená, je to pro mě velká challenge, velká výzva, takže jdu do toho naplno, jdu se zahřát, rozcvičit a tady ty věci mě budou snímat, mělo by to teď pípat, pípá to, je to dobrý. Takže abyste viděli, s čím budu pracovat, nějaký takovýhle fotobuňky mě budou snímat a bude to pípat, nějak takhle. Takže, slávisti, těšte se. Je to za mnou slávisti, vole. Máte se na co těšit. Je to mňamka. Chuj. Řekni, jak jsem byl skvělej, vole. No jsi nejlepší, vole. Myslím, že slávisti můžou jít domů, vole, a ty to můžeš dát místo nich. Tak to slyšíte. Budoucí doktor Ludvík to potvrdil.